Zákazník přichází do obchodu a rozhlíží se. Přistupuje k němu prodavač. Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den, zháním nějaký počítač. A o jaký počítač by mělo jít? Stolní PC nebo notebook? Chtěla bych spíše nějaký kapesní počítač, PDA. Aha, PDAčko. V současné době mobilních technologií jde v tomto případě spíše o technologickou starožitnost. Nezvažujete raději koupi kvalitnějšího mobilního telefonu? Dnes už většina z nich dosahuje úrovně výkonu stolních počítačů. A lze na těchto mobilech googlovat, blogovat, surfovat na internetu, chatovat, skypovat, instalovat programy a aplikace, hrát hry i online, mailovat, pracovat se soubory, dále upravovat fotky a videa a využívat různých programů jako napisy? Ano, dnešní mobilní přístroje se svým výkonem i funkcemi skutečně vyrovnají počítačům a umožňují prakticky totožné funkce, které jste vyjmenovala. Dobře, ale jako neskušená uživatelka se chci dále zeptat, zda mohu také stahovat soubory, se kterými mohu dále pracovat, tisknout a skenovat nebo je nahrávat na internet, například na Google Disk? Samozřejmě, že ano, ale některé funkce vypadají jinak, než jak jste zvyklá z práce s počítačem. Například skenování vyřeší fotka z mobilu. A k většině tiskáren se dnes již připojíte přes Wi-Fi nebo Bluetooth, což vám umožní poslat tištěný soubor přímo do tiskárny. Přes mobil se také přihlásíte ke svým online účtům, jako je e-mail, elektronické bankovnictví a další služby. Takže říkáte, že s mobilem již dnes mohu ukládat i mazat, upravovat, přeposílat, sdílet nebo třeba i kreslit? Naprosto přesně. Tak to je výborné. To jsem netušila, že dnes je technologie již na tak vysoké úrovni. Ano, je to tak. Dobrá tedy. Vybrala bych si tedy nějaký telefon, který bude obsahovat všechny mnou vyjmenované funkce a splňovat mé požadavky. Samozřejmě. A v jaké cenové kategorii se pohybujeme? 10 000 korun. To je vcelku rozumná hodnota, za kterou pořídíte již lepší přístroj s funkcemi, o kterých jste mluvila. Doporučil bych vám tento bílý kus značky Superior. Výborně. Ten se mi zamlouvá. Budu k tomu také potřebovat nějaká sluchátka či webkameru? Sluchátka jsou obsahem balení a webkameru vám nahradí jak přední, tak i zadní fotoaparát na mobilu samotném. Tak to je skvělé. Vzala bych si tedy tento model. Mohu se zeptat na možnou slevu? Vzhledem k začínajícímu školnímu roku poskytujeme v průběhu měsíce září slevy studentům i učitelům. Patříte do jedné z těchto skupin? Ano, jsem učitelkou německého jazyka, mám s sebou i IT, mohu se jí prokázat? Výborně, paní učitelko. Zde mám pro vás 15% slevu na váš nový telefon. Poprosím vás přesunout se k pokladně, kde provedeme nákup. Děkuji vám za vaši laskavou ochotu a pomoc. Naschledanou. Naschledanou.